svého pomocníka. Je zpíváme vám důle, to je vlastně kolega ze sboru, se který přišel ten zčeštěný nápad, že bychom založili u nás na Soudole sbor bezpělačky. Tak já bych ho ráda přivítala. Dobrý večer, jmenuji se Tomáš a teď vám tady Skyrod zaspívám. Budou to zázraky, protože zázraků není nikdy dost. Ať je léto nebo zima, když se na nás mračna mračí. Ano, když se štěstí dlouho dívá a já to vyšli jáčaty znovu. A pak i smlouva pomalu potákačí. Pak člověk celý snad stolečku někde. Jde, ať to dobře najdeme. Ty co tak máte na sobě? Oni tady čekají možná na video. To je formátky.
Morali smo da pitamo ljude da nam kažu. Kdybys to viděl, než Tady to mají vystavený, že se podívej. To nemáš na něco, když jsi jedla doma? So cool looking. This square. I guess that's you. It's only photo. Yes, it's only Ne, s Foxem. Jeden hot dog. I want to. See how he's halfway around.
Ne, nejí to. Jsou takový sladký, jakoby, a už je mi 25. Tak to jo, to bylo klasický a jednou veselý. Ivana udělala.